Říká se, že pro pracoviště budoucnosti bude typické, že na něm budou vedle sebe pracovat člověk a robot. Je to ale opravdu tak snadné? Spolupracující roboty jsou součástí strategie Průmysl 4.0 a popisují, jak je použít v praxi. Moje práce se zabývá návrhem bezpečných pracovišť, kde robot pomáhá obsluze bez toho, aby ji ohrozil. Snažil jsem se specifikovat výhody a nevýhody spolupracujících robotů. Tím ta práce může pomoct lidem, kteří tyto roboty chtějí nasazovat, nebo pracovníkům bezpečnosti, kteří budou vědět, jak na tyto roboty nahlížet. Nemám žádný jeden konkrétní vzor, ale spousta lidí mě nasměrovala. Ať už je to rodina, která mě vždy vedla k technickému vzdělání, nebo i kantoři, které jsem během svého studia potkal, koho obdivuji, jsou vynálezci, kteří už od starověku vynalézali převratná zařízení, jako je Archimedes nebo Leonardo da Vinci. Je velice, velice samostatný. Doktorské studium absolvoval ve spolupráci se Škodou Auto, kde se vlastně řešilo aplikace kolaborativní robotiky ve smyslu výzvy Průmysl 4.0. V dnešní době se robotika vyvíjí ohromným tempem a můžeme vidět pokusy nasazení autonomních aut, autonomních doručovacích robotů a myslím si, že za 10 let tohle bude běžná praxe. Chtěl bych porotě poděkovat za toto ocenění, kterého si nesmírně vážím a určitě budu tímto tématem se zabývat i do budoucna.